Kdo pak to tu zvoní? Ahoj lidi. Ahoj. Hezké odpoledne. Tobě taky. Jak se máš? Mám se skvěle. Co ty? Já taky dobře, děkuju za optání a pokud dovolíš, první máme za sebou, tak bych se pustila do pokládání zbytku 30 plus otázek. Co ty na to? No tak jo, ale nechci jít k tomu dál. Moc ráda. Tak pojď. Je chvilku popolední a já i kameraman Michal jsme v práci něco přes 3 hodiny. V kolik začal pracovní den tobě? No to se snad ani neptej. Já totiž musím být v práci ve 4:30, to už musím sedět v maskérně, ale přiznám se, že občas chodím trochu pozdě. Pořad Nový den, který moderuješ, se začíná vysílat v 5:55. V kolik musíš vstávat? No, budík mi zvoní vždycky ve 3:55. Fuj. No ale zase bydlíš ve stejné ulici, jako sídlí Prima, tak pro tenhle případ je to super výhoda. Jak dlouho ti trvá cesta do práce? No to je pravda, trvá mi to asi 5 minut a když na to hodně šlápnu a mám zelenou vlnu, tak jenom 4. Závidí ti to kolegové? No myslím si, že ti, co bydlí mimo Prahu nebo na druhém konci, tak určitě. Dohlídneš na Primu z okna? Počkej, podívám se. Tak to zase úplně ne. Kolik kafí v průběhu dne, když moderuješ Nový den, vypiješ? Minimálně 1, maximálně 2, protože já potom nemůžu zase večer usnout. Mění se to číslo, když máš volno? No když mám volno, tak 1 kávu si dám, ale 2 nemusím, protože vím, že se vyspím. Pamatuješ si datum, kdy jsi moderovala svůj úplně první Nový den? No přesně úplně ne, ale vím, že to byl červenec 2021. Jak ti tehdy bylo? No určitě nervózně. Přece jen je to 3hodinové živé vysílání a může se stát cokoliv. Navíc jsou tam různorodá témata od politiky až po kulturu. Jsi trémistka? Jak kdy a jak kde. Už jsi musela řešit nějakou nečekanou situaci v přímém přenosu? Tak během toho živého vysílání se snažíme být připraveni téměř na vše. To znamená, že když zaspí host nebo vypadne nějaký živý vstup, tak na to jsme připraveni. Ale byla jedna taková situace, kdy jsme pozdě doběhli s Jardou do studia a diváci tak mohli vidět, jak mi spadla bota, takže slyšeli ránu a viděli mě, jak takhle beru, nebo jak takhle utíkám s počítačem a takhle si sedám a začínám mluvit, tak to bylo asi vtipný. Máš nějaký rituál, než vstoupíš před vysíláním do studia? My s Jardou máme hned několik rituálů. Ten první je, že si ráno napíšeme zprávu, jestli jsme vzhůru. Pokud ten druhý neodepisuje, tak si voláme. Když nebere telefon, tak prostě sedáme do auta a jedeme si ho vzbudit. Druhým rituálem je to, že si dáváme ráno kávu před vysíláním. A tím třetím, který vlastně mohou vidět i diváci, že si vždycky na závěr vysílání ťukneme skleničkou. Mm-hmm. Leni, ty máš v bytě pás na běhání. Běháš? No, přiznám se, že úplně ne, ale jak vidíš, věšák na prádlo to není, ale já jsem před 2 lety běžela půlmaraton a teď jsme se s kolegy dohodli, že bychom letos mohli dát další, takže budu muset začít běhat. Tvým moderátorským kolegou je Jarda Brousil. Jak se ti s ním moderuje? Jarda je super. Nemohla jsem si přát lepšího kolegu. O Jardovi si řekla, že je trochu blázen a člověk se s ním nikdy nenudí. Čím tě prozatím naposledy pobavil? My máme s Jardou stejný smysl pro humor, takže my se vlastně smějeme téměř pořád. Když měl Jarda svátek, upekla si mu bábovku. Jakou má rád? Jarda je takový vděčný strávník a hlavně miluje sladké, takže ať mu upečeš cokoliv, vždycky to sní. Byla bábovka kompenzací za dort, který Jarda sice dostal k narozeninám, ale rychle se na něj všichni vrhli a snědli ho. Tam každé ráno je vždycky něco na zub. Ale vlastně nedáš si něco k pití, kyso? Moc ráda. Díváš se zpětně na Nový den, který společně s Jardou moderujete? Musím říct, že na začátku jsem to dělala, protože jsem potřebovala vidět takovou nějakou zpětnou vazbu a já jsem svůj největší kritik. Ale teď už to nedělám. Teď to dělám pouze v momentě, kdy mi přišlo, že jsme něco pokazili a jestli to opravdu ty diváci viděli tak strašné, jako to přišlo nám. Tady máš tu vodu. Moc děkuju. Zapneš si Nový den, když moderují vaši kolegové Soňa Porubková a Josef Mádle? Tak to se přiznám, že ne, protože já když mám volno, tak nevylezu z postele před 9. A když zase v tom volném týdnu, kdy nemoderuju Nový den a musím tedy vstát, tak si zase nepouštím televizi. Jak vlastně vypadá tvůj týden, když nemoderuješ Nový den?
Vlastně tak trochu pracovně, protože moderuju další jiné věci, nějaké různé akce a občas taky tučím nějakou reportáž do showtimeu a samozřejmě jdu taky do divadla, do kina, na koncert nebo na večeři, protože to v pracovním týdnu nemůžu. O podobě svého ideálního volného dne si onehdy řekla, že by měl být sama v uklizeném bytě, nic nemuset, vypnutá data na mobilu a dobré jídlo. Stále to platí, nebo bys něco dodala či naopak ubrala? Takhle je to ideální, ale už se mi to dlouho nepovedlo. Pomáhal ti někdo zařizovat byt, nebo si vsadila na svůj vkus a cit? Měla jsem dva designéry, jednu moji kamarádku, kterou mám už od dětství, Marcelu Změlíkovou, no a tady tu kuchyň mi pomáhal zase zařizovat Jirka Havlíček a ten měl chudák se mnou trošku nervy. Než jsi zasedla k moderátorskému stolu, vyrážela jsi s mikrofonem natáčet reportáže s VIP osobnostmi. Kdy ses rozhodla posunout od reportérky k moderátorce? Tak já jsem chtěla být moderátorkou už od dětství, ale moderovat jsem začala asi před 5 lety. Za kterou známou osobností jsi ráda jezdila pro rozhovory? Já jsem vlastně v poslední době, co jsem točívala reportáže, tak jsem vždycky jela jenom za lidmi, které mám ráda, kteří mi jsou příjemní a kteří mají rádi mě. Stalo se ti někdy, že ti nějaká VIP osobnost odmítla dát rozhovor? Určitě ano, protože jsou známé tváře, které prostě rozhovory nedávají nikdy a vlastně téměř nikomu. Příprava reportáží z terénu a moderování ve studiu. Co tě baví víc? Určitě moderování ve studiu. Je nějaký přeřek, kterého se děsíš, že se ti stane v přímém přenosu? No já si je raději neříkám, protože si je pak přivolám, ale teď se mi naposledy stalo, že jsem místo velikonočních svátků oznamovala vánoční svátky. Jaký seriál nebo pořad televize Prima, když nebudeme počítat Nový den, si ráda pustíš? Já nevím, jestli ti to mám říkat, ale dobře, je to Prostřeno, mám taky ráda Zdeňka Polreicha, no a samozřejmě se koukám na kontinuální vysílání na CNN Prima News, protože do nového dne potřebuješ mít prostě přehled o všem. Kdo je tvým moderátorským vzorem? Já nemám žádný vzor. Takže nemáš ani žádný reportérský vzor? Ani reportérský. Vzhledem k tomu, že tě zítra opět čeká moderování nového dne, v kolik se dnes chystáš jít spát? No já se snažím vždy být v posteli kolem 8:30, ale to neznamená, že usnu, no. V nejbližším volnu, které máš naplánované, co pěkného tě čeká a na co se těšíš? My u nás na Moravě budeme mít teď v půlce května putování po sklepích, tak na to se moc těším. No, ale s váma už se teď budu muset rozloučit, protože já musím jít psát. Leni, tak ať se ti to putování za vínem vydaří. Moc ti děkuju za výbornou limonádu. No já děkuju za návštěvu, zase přijďte. A zítra na viděnou na obrazovce televize Prima. Tak jo, mějte se moc hezky. Ahoj. Ahoj. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.